Takže čau, já jsem Medi a vítám vás u dalšího dílu ze série From Zero to Hero. A dnes se podíváme na to, jak budu hrát další díl online sezóny, tentokrát z Borussia Dortmund. Každopádně vy opět v kartě zahlasujte, jaký tým mám hrát příště. Tentokrát to bylo velice vyrovnané a 33% měl Dortmund a 31% měl Manchester City. Opět budete mít hlasovat se několik týmů, vy si vyberte, jaký tým chcete. Mě tato série baví, jelikož točím tak jednou za dva týdny a vás taky očividně baví, jelikož je stále dosti sledovaná. Totiž jsem velice rád. A jak si můžete všimnout, tak základ nevypadá tak zle. Napravo jsem váhal mezi Wolfem a Piščekem, který má 81 rating, ale nakonec jsem se rozhodl pro mladost, tak doufám, že nebudu litovat. Byť ten Pišček nebo možná lepší statistiky, tak já věřím Wolfovi, že jako talent uspěje. Ale co je nevýhoda Borussie, je, že má hrozně slabou hlavičku a hlavně hodně slabou obranu. Tak se to pokusíme nějak hrát, jdeme rovnou vyhledat soupeře, aby nám to někoho našlo, doufám, že nás to s někým spojí. Tak už nám to někoho nalezlo a máme tady Topraka s nájezdem na brankáře, pojď už nějaký skill. To je Toprak, umí nějaký skill, tě to se laguje. Jestli to bude lagovat, tak jsme docela v háji. Tyjo, a na to, že to byl Toprak, tak ta střela neletěla vůbec špatně. Musíme si kopnout penaltičku. Jde to tady? Ne, jde. Omer Toprak si udělal brankáře, tak to je pěkný. Pokud takhle bude hrát i v zápase, tak to bude hodně pěkné. Já doufám, že nahrání je zapnuté, ale mělo by být. Já si zapnu zvuk, nechám to opět jako vždycky na menší, aby vás to nerušilo. A my se podíváme na zápas. Doufám, že dneska uspějeme. Hrajeme proti Nápoli, takže tým, který má asi trošku lepší tým, ale uvidíme. Šanci určitě máme. Tento duel se odehrál, pamatuju si, před několika lety v základní skupině Ligy mistrů, ale to už několik let, tam byl ještě s tím Arsenal. První střel na bránu, je to gol! Gol, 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 gol! Tak to byl start, jak nechceš, tohle to opakoval Kasser. V druhé minutě otvírá skóre zápasu a my vedeme 1-0. Tak my jsme ještě ani pořádně nerozehráli a vedeme 1-0, jenže naše slabina je samozřejmě k obraně. Takže budeme muset hodně dobře bránit, aby nám to dneska vycházelo. Naši bráníme jako normálně, jo? Úplně v klidu a pojď, tohle je naše šance. Jadon Sancho. A nepřesná dávka, Rojs to ještě ubojoval. Dobrá práce, pakoval Kasser, ale Koulibaly to je opice, to nejde ostečit samozřejmě. Kalecho. Jednonohý útočník. No, super se dostává dopředu, tady se mu úplně odkrývá levá strana. Pěkná šance pro soupeře, výborný zákrok naší obrany. Zkusíme center sem. Center dobrý, tady bude Diallo. Diallo 2-0. Tak tohle je hodně dobrý začátek našeho zápasu. Já jsem dokonce trefil nejspíš jméno, protože to by měl být Diallo. On to bude s tím, že společně se Sančem je jediným hráčem BBB, který je dneska v mé sestavě. Pojedeme tedy 2-0. Já bych nechtěl, aby dal super srdečky, jelikož na dva zápasy nemám čas, musím si ještě učit. Takže bohu. A tohle je dobrá práce od našího útoku, bohužel tady nebudeme dřív, budeme. Tak to pojď. Pojď, tak, bum bum. Marko, ty vaškoda, pojď. No a naše obrana opět. Obrana, vidíte, že obrana úplně běhají tam, jak kdyby v životě nebránili. Super, tady má úplnou dálnici, výborně jsem zasáhl, ještě jsem mačkal ten čtverec. Ale to byl stejně offside. Poziční hra Borussie, to je v obraně, to je prostě marnost. Milik u míče, Arkadiusz Milik. Milik, stále u míče Milik. Dobrá střela, bude z toho ale jednotko pod bránou, takže ta střela nakonec tak dobrá nebyla. Já myslel, že byla zblokovaná, ale bohužel pro soupeře nebyla a bude z toho jednotka pod brány. Ale tyko to bylo pokazu, a tohle je moje chyba, tohle to není chyba jeho. A jestli z toho dostanu gol, tak je to absolutně přeze mě. Milik udělal pěkně toto, ale výborně zasáhl dánský reprezentant Thomas Delaney. Dobrá práce, kombinační hra na jedničku. Pojď Wolfe, aha, tak jsem to nechtěl, ale Alcacer může vzít míč. Alcacer stále u míče, dobré. Marco Reus, je to 3-0, kamaráde. Čauky, mňauky, 3-0. Marco Reus, nádherná střela. Na tu se podívám rád ještě jednou, ale jsem rád, že super z toho zatím nestopuje a nedečkvituje. Když se podíváme, tak ten gol byl hodně nereálný. Já jsem chtěl říct už rovnou, že takovýhle gol se trošky téměř nepadají, ale prostě padlo to tam, to je důležité. A my ve 27. minutě vedeme 3-0. Samozřejmě nám hodně pomáhá domácí prostředí a fanoušci, kteří jsou podle mě nejlepší na světě, společně s Liverpoolem.
No, další dobrá přihrávka tady to. Je, já to chtěl dávat do prázdní, tamhle křížnou přihrávku, a tak aspoň jsme soupeře ušetřili dalšího gólu a šance na rodičky je o něco menší. Střela špatná, špatná střela, bude z toho odkovat od brány. Rafael Guerreiro. No, tak tohle je kombinace, ale ty jsem to překombinoval trošku. Ale to Borussia, ta ofenziva, ta je rychlá, ta je rychlá. Incidně se nabíhá, zkusím vyměnout s brankářem, výborně! Ne, ne, ježišmarja! Já jsem byl s brankářem a on pak trefil zelený ten finish a trefil břevno. Ježišmarja, to mě poser, pojď ještě jedna šance. Mě ho líto normálně, mě ho líto. Pojď. Alcacer. Tak je to po poločase 3-0, uvidíme, jestli soupeř hrá rage quit, ale ta šance na konci to bylo mega vtipný. Mě mega rozesmálo. A vypadá to, že soupeř nebude rage quitovat, takže my můžeme taky zkusit nějaký suby. A já osobně bych dal šanci mladému záložníkovi Larsenovi. Nevím, jestli je to Dán nebo Švéd nebo něco takového. Já si myslím, že to je Dán, ale nejsem si vůbec jistý. Vím, že Delaney je Dán. Zkusím ho tam dát místo Guerreira. A to bude asi všechno, co tam teď budeme dávat. Na lavici máme ještě dva dobré ofenzivní hráče. Pulišiče a útočníka Filipa. Takže to necháme tak, to jdeme pokračovat v zápase. Soupeř očividně bude pokračovat, tak se těším na druhý poločas. No, soupeř ale útočí zatím nadějně. Soupeř útočí už ve vápně Insigne. Pěkná střela soupeře. Takže každá jeho zmařená šance nám dává čas, což je důležité. A my můžeme tím pádem o něco volněji kombinovat. Larsen teda v prvním souboji neobstál. No a soupeř je najednou lépe, jako kdyby to hrál jeho starší bratr, co pak na tom asi bude. No, Marco Reus. Pěkná příležitost, ale s tím Markem se opravdu sílí velice sympaticky, to se musí nechat. Arkádi už milý komíše, dobrý, dobrý pas. Romane, jako vážně. Tak tohle teda Roman chytit mohl, no a rázem je z toho drama. Jelikož 1-3 a 0-3 je obrovský rozdíl, soupeř dal kontaktní gol, který ho může hodně namotivovat. A na druhou stranu my máme stále hodně příležitostí na ten gol si vzít zpět. No ale soupeř po poločase hraje úplně jinak a mnohem lépe. Jeden, pokračujeme v dobré hře. No, Gulam. Ty vole, co tam ten Birky dělá? Ten Birky tam je na výletě, nebo co do prdy, ale už mě fakt štve ten Birky. Ty vole, tak kámo, ty mě začínáš pěkně štvát, pojď jdeme. Mimochodem, jestli se ptáte, proč dělám třeba nějaký triky, tak já ani nevím, kdo z nich má jakou nohu, protože já si myslím, že moc hráčů v Dortmundu triky mít nebude. Pojď, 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 dobré. Dobré, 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 dobré. Reus! Reus, škoda, ty vole. Nevadí, nevadí, furt máme ten dvoukolový náskok doma, furt to je doma ještě. Prdele, ta obrana fakt jako není dobrá, to musím uznat, ta obrana nefunguje. Jak by měla výborně, výborně, jako zasáhl dobře jeden z obránců. Byl to pro ně Diallo, ale opět chyba, a proč to nepřeplo hráče? Tak jestli když dostanu gol, vole, kvůli tomu, že to ta jej nepřepla. Dobrý, Omere, pojď. Chill, to jsem měl vypočítaný, že jo. To všichni chápete, že jo. Ty vole, to ne, on spadne při zákroku, tak to je v prdelce. To je v háji, dobrý, Romane, dobré. A vyhoď to přesně, prosím. Dobré. NEM! Kámo, kdo to byl ten Larsen. Já že budu experimentovat, že vedu 3-0, ne, a on pak jako hraje úplný hovno. On je to v podstatě silver, dá se říct, no. A pojď, nabídl nám obrovskou příležitost. Co uděláme? Seknem to a dáme to Markovi. Faul, faul, jednoznačný faul. Viděli jste sami, že tam prostě do něj šel tělem. Ale bohužel tady, to je ta největší chyba EA, že ona tady ty fauly nevidí, protože to je prostě něco, co ta EA neumí naprogramovat. A nepíská to jako faul a následně dostanete z breaku gól a EA dělá jakoby nic, protože z toho bude gól. Ne, konečně Birky něco chytil. Hele, 78. minuta, musíme zabrat stěrem do zádu. Zkušený Piščák musí do hry, jelikož Wolf dneska neodvádí dobrou práci v druhé půli. Z hry odejde taky Sancho, kterého nahradí Ivan Pulišič, tak uvidíme, jak se mu bude dařit. Ještě, když někoho zahrozíme, tak... Ne, ale kámo, Larsene, kámo, já úplně, že třeba budeš talentovaný, dobrý hráč, a vole, ty
děláš takyhle blbosti. Tak, to je klid. Tohle je klid. To je gólovka, to je gólovka. Dámy a pánové, 4-1. Christian Pulisic se prosazuje hned po svém nástupu na hřiště a tento zápas už posílá do takřka jasných řek, jelikož naše vítězství 4-1, vedení 4-1 by mělo zůstat až do konce. Teď už si můžeme dovolit klidně inkasovat ty dva góly, ale 3 už jednoznačně nedostaneme. Ou, Axel Witsel, to měla být střela, vole. Říkejte mi mistře, Christian Pulisic, extrémní super sub, tak tohle byla nádherná akce. Tohle byla nádherná akce, rozložení soupeřovy obrany na jedničku, krásná nahrávka, výborně zahraný. Kámo, jak se máš? 5-1, ty vole, celkem pohoda, ne? Konec duelu, vítězíme 5-1 v online sezónách. Statistiky budou samozřejmě hovořit úplně jasně pro nás. Když se na to podíváme, každopádně vy nezapomeňte dát like a zahlasovat. Já se s vámi loučím a u dalšího videa.